Tak, co se děje, Zbyňku, že si takhle utnul oslavu snížení výkupného a chudáka ajtíka ani nenechal sežrat mi všechny chlebíčky s uherákem? Naštěstí pro mě majitele zbyl aspoň jeden. Jsme v tom pořád stejně. Jak to stejně? Snížené výkupné zaplatíme, vrátí nám data a tradá zpátky dělat biznis. Žádné tradá se nekoná. Nákup bitcoinu drhne. Musíme tu úhradu řešit bankovním převodem, což je minimálně dalších 12 hodin navíc. Chtěl jsem to vzít přes tvoji zlatou kartu, ale i ta má limit, který nestačí na celou částku výkupného. Ale hlavně, Richarde, volali Už vědí, že jsem jim nestihl koupit listopad na Nově a ČT. Chtějí s náma skončit. Skončit? Náš největší klient chce skončit? Volala sama nejvyšší babizna, dala mi to sežrat do posledního chrousta. V podstatě už s námi skončili. A to mi říkáš jen tak? A jak ti to mám říct? Celá věc měla proběhnout dopoledne ten den, co nás hackli. Ty vole. Ty vole! Nic, jdu zjistit, jak jsme na tom s ostatníma klientama. Pak jedu domů se trochu vyspat. Ráno v 6 jsem zpátky. Čau. Viděl jsem světlo, vy už jste tady, Marku? Ještě jsem tady a ještě dlouho budu. Takže to poslali? A je to v pořádku? Část dat, docela velká část dat nešla obnovit. Dokumentace některých zakázek, včetně zadání, kalkulací a smluv. A taky skoro celá mailová korespondence. To snad ne? Chtějí znova další peníze? Ne, jen nějaký technický problém. Už jsem jim včera večer poslal chybové hlášky a žádal nový dekryptor. Poslali, ale se zpožděním, takže teprve teď to začínám rozšifrovávat kompletně. Co jste řekl šéfovi, že pořád ještě nefungujeme? Něco jsem mu řekl. Kdy se rozjede celá síť ve firmě? Nevím, už sotva vidím. Jo, a najal jsem další 2 ajťáky. Teď nás na tomhle recovery dělá 5. Proč další? Říkal jste, že na obnovu dat stačíte 3. No na obnovu dat jo, ale pořád nejsme chráněný. Ani tak blbě, jak jsme byli předtím, než nás napadli. Někde máme díru, které když si všimnou jiní hackři, tak můžete toho vašeho vyjednavače u nás rovnou zaměstnat. Kurva, kdy to už pojede? Jak mám prodávat billboardy, když si nemůžu otevřít ani na blblou excelovskou tabulku? Co to pro boha je? Nic, záchvat číslo 1134. Na to si tady zvykneš. Když bylo práce moc, nadával jsem. Ale tohle je ještě horší. Pro mě dobrá služba. Už nezvedám ani telefony, protože linku vypnuli kvůli nějaké offline izolaci firmy, či co. No, tak si aspoň přečtu. Ty vole, jak najmout novou firmu na IT? Od čeho máme našeho ITka? Ty vole, ty to vůbec nezvládáš. Jak mám asi tak prodávat billboardy? Tak jestli to zabalí Zbyněk, tak si jdu do mobilu googlit, hledám práci. Kromě prodejců rakví beru všechno. Co je to tady za smrad? Zbyňku? Co tady děláš, Richarde? Byl jsem se ve své vlastní firmě vychcat, jestli to nějak zásadně nevadí. Spíš mi řekni, co tu děláš ty. A do prdele, co je to tu za smrad? Tráva. Jaká tráva? Tráva. Marihuana. Ty hulíš takovýhle svinstva. Ke konci, když jsem na konci, tak jo. Na jakým konci? Na svým konci. Viděl jsi film Poslední samuraj? Poslední, co jsem viděl, bylo Potkali se u Kolína. To je o těch 2 intelektuálně defektních medvědech. Tam je scéna, jak samurajskou vesnici přepadnou ze všech stran ninjové. To jsme my. Nech mě hádat. V téhle paralele ale my ninjové nejsme. Ne, to teda absolutně ne. Hele, Zbyňku, jdi domů. Kam? Domů nebo k nějaký babě. Udělal si obrovský kus práce, obrovský. Vyhrabal si tuhle firmu z obrovských sraček. Máš to doživotně u mě, přítel. Teď se ale musím postavit ke kormidlu já. Ke komu? Vole,
Ale Zbyňku, ty jsi úplně na maděru. Hele, volám taxíka a 24 hodin si dej úplnej voraz. Vypni. Já už to dotáhnu. Víšo, ty se díváš na medvědy? Jdu ti přivolat Tágo. Kam chceš? Domů. Vypětí. Psychické i fyzické vyčerpání. Každou hodinou ztráty narůstají, což může vést k rychlým a často chybným rozhodnutím. Většina IT správců zatím útok hackerů neřešila. I přesto, že praxí se člověk naučí nejvíc, teď není čas na to vynalézat kolo. Přiberte do týmu co nejdříve někoho, kdo se živí zvládáním kybernetických incidentů. Pomůže vám zkrátit dobu výpadku o dny. Ušetří vám tak mnohem víc peněz, než kolik bude stát. V souboji mezi napadenou firmou a hackery neexistuje definice vítězství. Ať už to pro firmu dopadne zdánlivě sebelépe, vždycky ona bude tím poraženým. Výsledkem veškerého snažení je totiž pouze funkční firma, jejíž IT se nachází ve stavu jako před útokem. To znamená velice zanedbaném, podceněném a s permanentním rizikem nového útoku. Jak se tomu všemu vyhnout? O tom bude poslední díl naší hackerské minisérie. Možná vám těch pár minut, které trvá, ušetří dny a bezesné noci v budoucnosti. Vzhledem k neustále sílícím útokům hackerů, budoucnosti docela blízké.